čau. Kdyby existoval videoherní Pantheon a my do něj měli vybrat několik strategií, jednoznačně bys tam svoje místo zasloužil první díl hry Age of Empires. Princip hry je jednoduchý. Chopíte se jedné ze starověkých civilizací a postupným budováním základny a vojska musíte zvítězit nad nepřáteli. Fáze vývoje jsou rozděleny na několik období, od doby kamenné po železnou, a hrát můžete za nejznámější starověké národy, Egypťany, Babyloniany nebo třeba Řeky. Hra Age of Empires vyšla v roce 1997. Nevím, jak 90ky vnímáte vy, ale podle mě to byl zlatý věk strategií. Vyšly Warcraft, Starcraft, Civilizace, SimCity, vyšly různý theme parky nebo tycoony, vyšel fenomenální Team Hospital, a vyšly Heroesy, což je moje srdeční záležitost. Já to řeknu rovnou, mě se po téhletý době strašně stejská. Prosadit se v takové konkurenci byla od začátku překážka, ze které vývojaři elegantně vybruslili. Podařilo se jim totiž kombinovat historicky věrnou složku, která do té doby byla dominantou civilizačních her z produkce Sida Meiera, s plynulou strategickou a bojovou hratelností, což byla zase věc typická třeba pro hry od Blizzardu. Výsledný koktejl působil dostatečně originálně, aby zaujal prvotní pozornost, a jakmile si hráč na hru sáhl, byl v pasti. Ono to takhle opravdu probíhalo. Tvůrci v Ensemble Studios si sedli a místo toho, aby brainstormovali nad novou hrou, tak si vzali tehdejší tituly, které byly na trhu, a mezi nimi se snažili proklčkovat vlastní cestou. A ta vlastní cesta se jmenovala Age of Empires. Tvůrci si zároveň od začátku vytyčili jako cíl udělat strategii vstřícnou vůči většinovým hráčům. Civilizace roste rychle, od počátečních sběračů ovoce po ozbrojenou jízdu nebo loďstvo může oběhnout klidně jen několik minut. To v kombinaci s online podporou vedlo k tomu, že se hra stala populární v rámci multiplayerových klání a svým způsobem v rámci online hraní prošlapala cestu k pozdějšímu triumfu StarCraftu. Doteď si pamatuju, jak jsem Age of Empires hrával s kámošem po netu. Tehdy ještě bylo vytáčené připojení, takže jsme čekali do nějaký 7. večer, až bylo levnější volání. Jeden nebo druhý jsme si navzájem zavolali, čím jsme obsadili linky v obou našich barácích a hráli jsme, dokud jsme byli vzhůru. To byly dobrý časy. Nelze se proto divit, že po vydání byla hra komerčním úspěchem a hned v několika zemích se stala do té doby nejprodávanější strategií, a to včetně konkurenčně nejrizikovějšího amerického trhu. Kromě dobrých obchodních čísel vykazovala hra i nadšené recenze a triumfovala hned v několika videoherních anketách. Kuj železo, dokud je žavé, říká se, a proto přišel brzy datadisk Rise of Rome, ale hlavně, ani ne dva roky po vydání, přišlo na trh pokračování zasazené do středověku, které už model mainstreamové strategie se zábavným multiplayerovým modelem dotáhlo do dokonalosti. Říkám to hrozně nerad, ale když jsem teď konc hru zase kvůli natáčení rozehrál, nemohl jsem se zbavit dojmu, že se na Age of Empires už podepsal zub času, protože některé ty herní mechaniky dneska působí trošičku prkeně. To nic není na tom, že svýho času to byl naprosto zásadní titul, na který do dneška velká část hráčů, včetně mě, s láskou vzpomíná. Tak příště. Čau.